Ahoj děcka, v dnešním videu bych vám chtěla povídat o prvocích. Prvoci jsou jednobuněční živočichové. Jednobuněční to znamená, že jedna buňka dělá všechny děje. To znamená, provádí dýchání, což je zisk energie, příjem potravy, výdej zbytků a množení. Většina z prvoků se živí heterotrofně, to znamená přijímají částečky potravy, musí tedy energii přijímat a pak ji spalují dýcháním. Ale jsou i prvoci, kteří jsou autotrofní, to znamená mají schopnost fotosyntézy, tedy mají chloroplasty. Jsou to takzvaná krásnoočka. Někomu už ten název se zdá povědomý a vzpomíná si, že jsme si o krásnoočkách povídali, když jsme probírali řasy. A je to skutečně tak, protože krásnoočka patří mezi obě skupiny. Je to něco na pomezí mezi rostlinami a živočichy. Rostlinu připomíná krásnoočko schopností fotosyntézy, to znamená, vidíte tady ty zelené chloroplasty, které slouží k výrobě cukru. Živočichy zase připomíná schopností pohybu, která je zaručena nebo zajištěna tady tímto bičíkem. Abychom si ještě pověděli tady o těch orgánech pohybu, bičík je jeden a je dlouhý, ale pak může být na prvocích také, mohou být brvy. Brvy ty jsou zase krátké a je jich hodně. Takže pohyb pomocí dlouhého bičíku. Dále můžeme vidět červenou skvrnu, která slouží k tomu, aby krásnoočko dokázalo vnímat, kde je nejlepší zdroj světla. To znamená, je to světločivná skvrna, která krásnoučku říká, kde je více světla a může tam tedy lépe provádět tu fotosyntézu. Takže tady toto krásnoočko nebo krásnočka obecně žijí v tůňkách, zimu tráví ve stádiu takového klidového slizového útvaru. No a některá krásnoočka jsou pouze heterotrofní, to znamená, nemají chloroplasty a živí se jako všichni ostatní prvoci pohlcováním částeček potravy. A jsou také krásnoočka, která přecházejí na heterotrofní způsob výživy při nedostatku světla. To znamená, když je málo světla a nejde provádět fotosyntéza, tak tyto druhy krásnooček umějí přijímat potravu aktivně. Takže to jsou krásnoočka, podíváme se na další a to jsou nálevníci. Nálevníci to jsou poměrně dokonalí prvoci, většinou takového protáhlého tvaru a žijí ve stojaté vodě a jsou velmi důležití jako základ potravních řetězců. To znamená, na nich staví se ty potravní řetězce, pyramidy jsou prostě potravou jiných a tím jsou důležití. Takže vidíte ty jejich různé názvy, o některých si ještě povíme. Jako nejdůležitějšího tady, jako typického zástupce, tady mám trepku. Trepka velká, žije v kalných vodách a svůj název dostala podle takového protáhlého tvaru. Připomíná takový pantoflíček. Trepky to jsou takové domácí papučky. Takže tady vidíte její tvar, vidíte tady možná ty brvy na povrchu k pohybu, ale lépe si asi povíme o té stavbě na nákresu. Takže tělo prvoka je pokryto cytoplazmatickou membránou. Pozor, je to živočich a není tam tedy buněčná stěna. Na plazmatické membráně jsou brvy, hodně brv k pohybu. Potom tady vidíme buněčná ústa, která pohlcují nějaké drobné částečky potravy. Tady dole se ty částečky potravy hromadí v takovém měchýřku, což je takzvaná potravní vakuola, kterou vidíme tady. To se potom, jako jak se naplní ten měchýřek, tak se to oddálí, prostě odtrhne a jsou tady skladovány ty částečky k výživě.
No, samozřejmě vnitřní povrch, rosolovitá cytoplazma. Důležité jsou kromě potravních vakuol také stažitelné vakuoly ve formě takových sluníček, které pulzují a s tím stahováním nasávají škodliviny a vypuzují je ven. Potom je tady velké jádro a malé jádro. Velké jádro, to je takový mozek buňky, je to takový jakoby nejdůležitější orgán, který řídí činnost dalších organel, nebo ne orgán, ale organela se má říkat tady u těchto jednoduchých jednobuněčních živočichů. No a malé jádro řídí rozmnožování. Trepka se rozmnožuje dvěma způsoby. Buď je to příčné dělení, to znamená, že veškeré ty organely se zdvojnásobí, přesune se jedna ta sada těch organel do jedného konce, druhá sada do druhého a ta jisto začne takhle zaškrcovat, až z toho vzniknou dvě trepky. A nebo dokonalejší je pohlavní množení, spájení, kdy se přiloží k sobě dvě trepky, vymění si buněčnými ústy část obsahu malých jader, to znamená vlastně takovou tu genetickou nějakou informaci a tím se a pak se rozdělí a tím se vlastně stane, že potomci jsou trošku jiní od těch svých rodičů, jakoby, nebo od těch trepek, z kterých vznikly. To znamená, to je dobře, když potomci jsou trošku odlišní od těch rodičovských organismů, jsou potom se můžou získávat nové výhodné znaky. Ale to už je zase jiná věc. Takže prostě to pohlavní rozmnožování je vždycky pro ten druh takové užitečnější, lepší, je to takové modernější. Tak dalším způsobem, ne, dalším prvokem je vířenka. Vířenka je přisedlá na rostlinách a její vlákno se při podráždění smršťuje. No a tady okolo, tady toto vlákno, okolo jsou takové brvy, které svým vlněním přihánějí potravu a zvláštní je tady takový velký podkovovitý útvar, což je v podstatě to velké jádro, jakoby ten mozek toho prvoka. Jako dalšího zástupce tady mám slávinku. Slávinka je na vodních rostlinách a poznáme ji třeba tady podle těch tří brv na tom konci těla. No a můžeme se přesunout k dalšímu, a to jsou kořenonožci. Mezi kořenonožce patří třeba měňavka. Měňavka dostala svůj název podle toho, že dokáže měnit svůj tvar, a to tím, že vytváří takové podlouhlé panožky, nebo panožky podlouhlého tvaru, takové z té cytoplazmatické membrány. No a tady, když se chytí nějaká třeba bakterie, nějaká potrava, tak se to tady jako uzavře ty panožky do kroužku a plazmatická membrána se odchlípí, celé se to jakoby takhle uzavře a ta potrava je chycená uvnitř. No a stejným způsobem zase odpadní látky dostávají ven, jako zase spíš jakoby naopak, to znamená, buňka stále mění tvar. No a měňavka třeba velká se vyskytuje v kalu, na dně tůněk. No ale známe také třeba měňavku úplavičnou, která způsobuje těžké střevní průjmy, nemoc, která se nazývá úplavice. Velice důležitou skupinou prvoků jsou takzvaní bičíkovci. Bičíkovci jsou prvoci s jedním anebo s více i stovkami třeba bičíků k pohybu. Bičík, jak jsem říkala, právě je dlouhý, delší než tělo, je jich míň a brv třeba může být až několik tisíc. Někteří jsou třeba volně žijí, jiní jsou ve vodě, někteří ve vlhku. Tady mám takového zvláštního bičíkovce. Je to trubenka, která tvoří kolonie v rybníku a na buňky mají na
tom konci takový límeček z plazmatické membrány a z toho límečku kouká bičík, a který přihání potravu a ta potrava se zachycuje tady na tom límečku a pohybem cytoplazmy je dopravována do nitra buňky. Spousta bičíkovců žije v tělech organismů jako symbionti. Tady třeba máte bachor, to znamená veliký předžaludek přežíkavců, krávy. Takhle vypadá vlastně bachor, z toho se dělá držková polívka. Kdo ji máte rádi, tak to takový tam jsou chloupky, tak to je tady ta vnitřní stěna. A právě v tom bachoru těch přežíkavců nebo taky u termitů jsou velice užiteční bičíkovci, kteří pomáhají rozkládat celulózu z tvrdých částí rostlin. To znamená, díky tomu dokáží třeba termiti trávit dřevo, anebo kráva trávu. My, kdyby jsme snědli trávu, tak v podstatě z toho nedokážeme získat žádnou energii. Ta energie, kterou dá to tělo na trávení, je vyšší než ta energie, kterou nám to dá. To znamená, v podstatě my nemůžeme přežít na trávě. Ale tady krávy můžou, protože tam mají právě bičíkovce, kteří jim pomáhají tu tvrdou potravu strávit. Nebo tady máte bičivku, což je vlastně cizopasník na povrchu ryb. Vidíte, já jsem to schválně tady vybrala, právě abyste viděli ty bičíky, jak vypadá bičík, je takový dlouhý. No a bičíkovec, který nemá bičík, ale má takovou jakoby pohyblivou celou membránu, se jmenuje Trypanosoma spavičná. Je to podlouhlý prvok, je cizopasný, žije v krvi člověka. A je původcem smrtelného onemocnění zvaného spavá nemoc. Ty prvoky přenáší moucha CC, která je, to je velká moucha žijící v Africe, a jak ona prostě sedne na toho nakaženého, bodného, tak na sosáku potom přenáší ty prvoky a zase má hlad, sedne si na druhé člověka, chce se nasát, bodne a do toho krevního oběhu mu dá ty trypanozomy. No a ten člověk v podstatě potom jenom leží, spí, má právě tu spavou nemoc, jak se říká, nejí, má nedostatek energie a ti lidé zesláblí prostě umírají, spí, spí, až zemřou. Takže to je spavá nemoc, jejíž takové centrální rozšíření je, nebo jejíž hlavní rozšíření je v centrální Africe a poměrně ten boj je obtížný. Často se plete tady tato spavá nemoc s malárií. To znamená, původcem je také prvok. Nemusíte snad vědět jeho název, je to tady zimnička, kdo má dobrou mozkovou kapacitu, chcete si to zapamatovat. Tady spíš jde jenom o to, abyste si uvědomili, že třeba spavá nemoc a malárie je něco jiného, i když teda obě nemoci jsou vyvolány prvoky. To znamená, tady toho prvoka přenáší komár rodu Anopheles. Ten komár zase bodne člověka a potom tady tyhle ty zimničky způsobí rozklad červených krvinek. To znamená, tomu člověku se střídá horečka se zimnicí, jo, podle toho, jak se rozmnožuje pravidelně každé 3 až 4 dny, jak se vždycky rozmnoží ve vlnách ty zimničky a zaplaví ty červené krvinky, takže je to nemoc, proti které je velice obtížné bojovat. To znamená, vidíte, že zase to rozšíření je vázáno na teplé oblasti naší zeměkoule. No a v podstatě ten boj proti té malárii, která v podstatě každý rok zabije asi 3 miliony lidí, hlavně spočívá v lécích, které jsou ale poměrně drahé pro obyčejné, velice chudé, domorodé obyvatelstvo. Takže ta antimalarika většinou jsou nedostupná. A hlavním jakoby takovým mechanismem pořád zůstává třeba jenom moskytiéra, to znamená, oni hlavně v noci útočí, sají v noci.
na spících lidech, takže proto oni třeba, když to vidím možná v nějakém filmu, oni hodně spí, ti lidé v té Africe právě pod takovými sítěmi, pod těmi moskytiérami, aby k ním ten komár neproniknul. Byly dělány pokusy, že se hubily třeba ty komáři, že se prostě poprašovala rozsáhlá území látkami, které zabíjejí ty komáry, ale bylo zjištěno, že to je strašné právě pro ty potravní řetězce, že to jednak zabíjí nejen ty komáry, ale i něco jiného, ale i když ti komáři prostě byli mrtví, napuštěni těmi chemikáliemi, tak zase prostě ty jejich predátoři umírali, takže to se okamžitě teda prostě skoro hned po té zkoušce zavrhlo, takže víceméně to spočítává akorát v ochraně těmi sítěmi, anebo se to léčí nějakým způsobem, nějakými léky. Ale prostě ta nemoc pořád trvá. No, takže tam je hlavně důležité, aby se ten člověk včas dostal do nemocnice, dostal ty léky, to znamená to prostě třeba pro bělocha, když se mu to stane, tak se z toho vyléčí, když to černoch, který nemá tady na to lékařské ošetření a často je velice daleko, tak bez možnosti nějaké přepravy, tak tam umírá. Takže ti prvotci, asi vám dochází, že to je velice významná skupina, jejich rozsah nebo jejich význam je obrovský. Tvoří základy potravních řetězců, půdě třeba dodávají úrodnost, jsou to indikátory čistoty vod, to znamená, kde je třeba hodně prvoků, tam je třeba znečištěnější voda. Můžou to být také původci nemocí, ale říkám hlavně ten nejdůležitější. Jejich význam je právě to, že tvoří základ potravních řetězců, anebo třeba také to, že rozkládají nějaké látky, nějaké jiné složitější látky, jako třeba ty symbiotičtí prvotci, kteří pomáhají zase v práci těm složitějším organismům. Takže děkuji vám za pozornost a budu se těšit na shledanou u dalšího videa.